Ten. A šup. Šup dovnitř. Šup dovnitř. A ještě tenhle. A dovnitř. A další. Šup, šup. Dovnitř. Dovnitř. Sem. Na. Dovnitř. A ještě jeden. A šup dovnitř. Na. A dovnitř dáme. Dovnitř. Sem. Dovnitř. Vedle. A dovnitř. No. A dovnitř dáme. Dovnitř dáme. A ještě další. Vedle. A dovnitř. A dovnitř. Vedle. A dovnitř. A ještě další dovnitř. Ne, dovnitř patřej. Tak, dovnitř jdi. Dovnitř. Dovnitř. Tady ten. Dovnitř. Sama. Ještě další. Dovnitř. A poslední. Tak. Tady dovnitř. Ale dovnitř. Teď to flákáš. Dovnitř hodej. Tak. Ještě jeden. A dovnitř. Šup. Dovnitř. No pořádně. Na. Tak dovnitř, sama. Ne, ven, dovnitř. Dovnitř. Ale nedopustím. Dovnitř. Tak. Ještě další. A dovnitř. Dovnitř. No? Jasně. A už to zase lítá ven. Ale. No a je to. Dáme ho dovnitř. Šup. A dovnitř. A ještě jeden. Tak. Ale pojď.